vás zdravím, doufám, že mě konečně vidíte, slyšíte a že všechno funguje. Napište mi to hned do komentářů. Tady už ten chat teda jede ve velkým. Ahoj Kláry, ahoj Zuzi, Megy, Simple, Verča, LPS, Vanessa, Justýnka, Nikola je tady, Martina, ahoj Anička, jsou tady všichni, je tady i Čiko, je tady i Čenda, všechny vás zdravím, je tady Kuba, Michal, ahoj. Měla jsem hrozný potíže s připojením, omlouvám se za menší zpoždění, ale nejdřív mi vůbec nefungovalo propojit OBS Studio s YouTubekem a když jsem to restartovala a už jakoby se to propojilo, tak mi zase pro změnu nešla kamera. Takže jsem to musela ještě jednou restartovat. Takže už jsme tady všichni. Ahoj Štěpo, ahoj Koulife, zdravím Štefana, čau, čau. Angel Dog, vás, kolik vás tady je, pánečku, já si to tady všechno připravím. Musím si to, Jezus, co pak, čikoušku, já si to tady musím jenom naťukat, miláčku, víš? Protože, teď se mi to tady zapne, ne, dobrý. Počkejte, kluci. Přišel i Čenda. Protože tím, jak jsem to musela restartovat, tak mi samozřejmě zmizely všechny připravený okna. Měla jsem tady připravený video pro vás, což mi taky zmizlo, nevadí. Co teď chci? Jo, tohle chci. Čeníčku. Tak. Hned jsem u vás, omlouvám se za menší zdržení, ale všechno, co jsem tady měla připravený, je v čudu a to je hrozně moc voken. Teď třeba zapínám, abych slyšela, když se přihlásí nový odběratel. Musím teď dát zkoušku, jestli to vůbec funguje. A funguje to, dobrý. Loki přihlásil odběr před 2 hodinkama. Takže vypadá to, že mám všechno nastavený, že by to mělo všechno fungovat. Monster Pick, je to už dlouho, co jsem tu nebyl. Jo, už mám dlouho. Čenda to tady odsouvá, počkej, Čeníčku. No jo, kluci, no jo, no jste tady taky. No jo, ano, tak běžte pryč, abych mohla povídat. Běž pryč. Ne, teď není vaše chvilka. No, kluci se chtějí evidentně zase předvíst, jako vždycky, a nenechají mě povídat. Zdravím, Toma, wow, vás tady je. Píše Anna, Kájo, natočila jsem ti video, wow, no to jsem zvědavá. Bela dneska bude koukat taky, tak to je super, zdravím Belu. Megy, konečně mi to funguje. Čendo, už tady zase začínají zlobit. Tak, jdu si poposednout pohodlně, abych vám mohla všechno říct. Je tady se mnou i Boženka, já vám ji takhle teďkon ukážu. Ona leží tady takhle vedle mě. Protože Boženka byla dneska na kastraci, takže o tom bych vám chtěla dneska říct. A ještě jsem vám chtěla říct vlastně, že jsme s ní byli v salonu, kde ji vytrimovali, takže je teďkom velká fešanda. A mám i pár videí z toho, takže bych vám to pak ukázala. No a úplně ve finále. Ve finále bych vám ráda ukázala jedno video, co jsem si připravila, ale budu ho pak muset najít a přeskákat miliardu reklam, protože jsem to měla přesně připravený už na tom videu. O jednom psovi, který vlastně ho někdo uvázal u brány útulku a on měl úplně obří bouly. Byl to abces. A vlastně ta televize dopátrala jakoby jeho majitelku, která ho tam pravděpodobně uvázala. Takže o tom by to dneska bylo. A Juno je Anna. Ty jo, vás tady je. Počkejte, já se mrknu, já už jsem si to tam všechno počochnila. Takže všechno vidím. 14. 14 nás tady, 13. No to není zas tak hrozně moc. To není zas tak strašně moc, jak jsem si myslela. Začnu tou kastrací vlastně. My jsme byli
dneska objednaný k panu doktorovi na 14:30. Boženka tam musela vlastně, protože šla jakoby do narkózy, tak ten pes nesmí ten den nic jíst. No a protože jako to je problém, že jo, 3 psy, hladovka, takže kluci dneska drželi dopoledne hladovku s Božkou. A v momentě, kdy jsem jela na veterinu s ní, tak jsem jim tady dala plný misky, protože prostě jí tady zavřít, no. Takže vlastně Boženka byla objednaná na 14:30, takže jsme tam jeli. Pan doktor si ji zvážil, prohlídnul se, ptal se mě, jestli neměla nějaký jakoby třeba epileptický záchvaty nebo nějaký problém, kašel, cokoliv po dobu, co jí zatím jakoby mám, tak jsem říkala, že je zdravá. Vlastně přibrala 200 gramů, protože naposled měla 9 kilo, teď měla 9,2. No a vlastně dal jí Pigáro, třeba Bartíka, co jsem měla, tak ten tu narkózu blbě snášel, takže když dostal injekci nebo takhle, tak hned on blinkal. No tak Boženka sice neblinkala předtím, ale cesta z veteriny byla opravdu, opravdu vtipná, to vám ještě řeknu. Takže vlastně dostala Pigáro, já jsem s ní šla ještě do čekárny, než úplně usne. No jako jenom co jsem dosedla, tak jí začaly podjíždět nohy, takže jsme jako by šli za chvilku zase zpátky. A to už si ji přebral pan doktor a vlastně řekl mi, že mi zavolá, že to bude zhruba hodinka a půl. No pak jsem pro Boženku přijela, no ona už jak mě slyšela v čekání, oni tam zrovna měli nějakýho pacienta na operaci, takže jsem tam čekala půl hodiny na to. Či kouši, on tady do mě furt čťoucha. On si chce hrát, tady máš zbytek přetahovadla, hraj si sám. No, takže jsem šla jakoby potom za Boženkou, no jí hrozně tekly sliny, úplně jakoby byla taková smutná, samozřejmě jí bylo blbě, hrozně. No a jeli jsme teda domů s tím, že jdeme druhý den na kontrolu. No a jak jsme jeli domů, tak vlastně Boženka nesměla skákat a já jsem jí měla jakoby vedle sebe na předním sedadle, abych jí měla jakoby pod dozorem. Ona tam jako normálně stojí v pohodě, je zvyklá jezdit autem. No a najednou ona tak udělala divně, já jsem jakoby jenom viděla, protože jsem řídila, že jo, tak jsem jí jako pohladila, že jo, jako to bude dobrý, takhle jsem si řídila, že jo, takhle držím ten volant a já na ní, no to bude dobrý, prostě ona vedle na ty srdce a najednou hodila, ale takovou šavli, takovej strašný blinkanec, když ona den nežrala vlastně, ten den naposled žrala večer, tak jak je možný, že se mohla takhle strašně poblejt, to teda nechápu. No a kejchla mi to přesně jako mezi sedačky a mě do klína a takhle na tu ruku, takže prostě, a teď já zrovna byla na křižovatce a teď mi to takhle začalo zatejkat do toho rukávu a měla jsem to prostě všude, ty blinkánky. No a takže jsem vyjela z té křižovatky, teď koukám, že o kus dál byla autobusová zastávka, takže jsem to zastavila na té autobusové zastávce, tam jsem to kapesníčkama jakž takž jako osušila, no a pak jsme jeli domů, no. Takže to byl takový super zážitek po cestě jakoby z veteriny. No a vlastně od té chvíle, co jsme přišli domů, tak Boženka spinka. Takže je fakt jakoby unavená. On to i doktor říkal, že bude spát, což je normální, po kastraci psi vždycky chrápou. Takže ji vlastně necháváme v klidu, no a zítra pojedeme na kontrolu. Tak uvidíme. Neměla by teď 10 dní skákat a uvidíme prostě, no. Ahoj, Vildo. Hele, sem asi jeli to, ale jaký je rozdíl mezi inhalační narkózou a tou druhou? Hele, ta inhalační narkóza je pro toho psa šetrnější a je prostě lepší, takže není to jakoby, on jako ze začátku oblbne a vlastně v momentě, kdy ona leží na tom stole, tak to není jakoby do žíly, ale vlastně má tu inhalační. Že to je nějak jako lepší, prostě, že to není takový dryák na ty ledviny a takhle. Ale jako zase takový profík nejsem, takže abych neříkala nějaký blbosti. 29 lidí, nádhera, paráda. No, takže takhle dopadlo naše auto. No a co Čeníčku, Čenda tady na mě kouká. Ty se chceš ukazovat, jo? Ty se chceš ukazovat tady na streamu, no tady nemůžeš, vedle mě leží Boženka, no. Protože on tady nemůže projít, protože jak tady leží ta Boženka, tak on by na ní šlápnul, že jo. Jaký máš názor na českého strakatého psa? Jo, ty se mi líbí, to jsou hezký pejskové. Kouknu na chat, jo, tam toho je hrozně moc. Ptáte se na Boženku, to jsem říkala.
Hlad bychom mohli nějaký najít. Jaký máš názor na plemeno Jack Russell Terrier? Hele, jsou to hezký pejskové, ale jsou hodně aktivní, potřebují aktivního pánička. Málo kdo si uvědomuje, že je to fakt tak aktivní pes, je to teriér. Někteří z nás se počítají, ale za víc. No hlavně většinou jakoby z vás tady je i ze psema, že jo? Takže je to tak. Kateřina se ptá, jak je. Je mi dobře, je fajn. Dneska jsem se na vás hrozně těšila. Zdravím, psí štěstí, ahoj. Tak, a já jsem vám chtěla ještě ukázat, než se dostaneme k tomu videu od té ženské, která odložila toho psa v útulku. Tak bych vám chtěla ukázat vlastně, jakou prošla Boženka proměnu. Já si to tady musím všechno zase připravit, takže mi dejte minutečku. Než to tady všechno naklikám. Jo, mám to tady hezky. Jo, takže já se budu muset vzdálit. Klasicky. Nevím, kam mám jako jít, tak já půjdu třeba sem. Půjdu třeba sem. A ještě než dám ten LPS Pepsi, jaký máš názor na psy bez papíru? Hele, mám ráda voříšky, pejsky z útulku, ale pokud chce někdo nějakou rasu, tak by si to měl koupit od ověřeného, opravdu pro prověřeného chovatele. Nemám ráda, když si lidi kupují čivavy bez papíru za 5 000 z prvního inzerátu z Bazoše. To jsem proti. 33 lidí, krásný číslo. Takže vrhneme se na ty fotky. Teď konce chvilku nebudu věnovat chatu, tak se omlouvám. Mrknem na proměnu Boženky. Protože já jsem Boženka vlastně byla. Já vám to tam hodím, počkejte, já se hodím ten stream obrazovky a budu povídat takhle. Obrazovka, dám tohle pryč a někde, kde je pořádně chlupatá Boženka. Jo, tady je hrubosrstá, přesně jak ona je. Vy, který nevíte, tak vlastně Boženku já jsem dovezla z jednoho azylu, protože by tam přes zimu byla v kotci venku a ona nebyla prostě zvyklá být venku. A hrozně špatně to tam snášela psychicky a prostě byla hrozně smutná, tak jsem si ji vzala do dočasné péče. No a moje kamarádka má psí salon, když Boženku viděla, tak prostě říká, hele, přijeď prostě. A jelikož ona, jak tady vidíte na těch fotkách, opravdu byla taková jako hodně zarostla, tak já jsem řekla, že teda jo, že přijedeme. A byli jsme vlastně, tuhle středu jsme byli v psím salonu. Já vám ukážu, já jenom musím vypnout u toho videa zvuk, protože to by byl hrozný rachot. Tak já to nějak musím rychle jako přepnout. Dobrý. No a vlastně vidíte, že vlastně tady ona jí jakoby trimuje tu její dlouhatánskou, prostě ona měla takový fakt skoro 10 cm, ne-li víc štětiny všude. No a to se, já myslím, že ji jako bude nějak jakoby stříhat normálně. Strojkem nebo tak. No a ona právě, že ne, že tyhle ty hrubosrstý psy se jakoby trimujou. No, takže ji vlastně takhle ve dvou ji jakoby takhle vytrimovali. No a já, když jsem ji jakoby přivezla a Adéla mi nabízela, že ji jakoby ostříhá, jak já jsem říkala, hele, já nevím, jak ona na to bude reagovat, prostě ona má být údajně zlá, takže jakoby nevím, jak to půjde. No, ale vidíte, tady už prokoukává jakoby ta srst. No, ale šlo to naštěstí úplně v pohodě. Byla fakt zlatá, vidíte, že prostě sedí a drží. Já doufám, že to všechno funguje tak, jak má. A ježiš, ten do. No, a tady vidíte vlastně tohle, to je jakoby takový dlouhý jakoby záznam. Já z toho totiž chci udělat video z té návštěvy toho salonu celkově. A vy, Ježiščiko, běž pryč, teďko ne, běž, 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 běž. A vidíte vlastně třeba jenom tady, jak má ty dlouhatánský jakoby chlupy hrozně. A to měla všude, ona měla hrozně na hřbetě dlouhatánský chlupy všude. Takže vlastně ona jí to takhle postupně jakoby vytrhává. To video je fakt dlouhatánský, jako jo, takže
já tohle to právě chci zrychlit, jakoby tu její proměnu. A vidíte, jak ona už prokoukává, jo. No, takže takhle se Boženka mění. A vidíte, jak hezky drží, prostě úplně hodňoučka, vůbec jako neutíká. Fakt je úplně miláček Boženka, jako je to opravdu eňo-ňuňo pes. No, takže to je jakoby takhle. Ještě vám tam něco pustím. Jo, tohle bych vám klidně mohla pustit se zvukem. Já se jenom podívám, jestli mi jde dobře to připojení. Nikdo nepíše, že by se to sekalo. Nechte toho. Já jenom mrknu, já se omlouvám. No, nevím, jestli to jde. Snad to jde. No, nevím. Buď to jde, nebo to nejde. Bojím se, že to nejde. Počkejte, ještě se tady mrknu. No, když já tam mám reklamu, že jo, já to nezjistím, jestli to jde, nebo nejde. Jo, jde to, paráda, super, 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 jsem ráda, že to jde. Tak můžem pokračovat. Jezus, kdo pak se nám to probudil? Kluci, nechte toho. Prosím tě, Čendo, co to máš na sobě? Božku, nechte jí. Čendo má něco hnědýho na sobě, tak se trošku obávám, co by to mohlo být. Nechte jí, ona spinka, už si lehla zase. Čekejte, tohle vám pustím právě se zvukem, protože ona to tam i hezky vysvětluje. Kluci, nechte toho. Snad to přesně uslyšíte. Boženku čeká teďko koupel. Co jí to tam mícháš? Míchám jí čistící šampon na výplak foliku, jelikož jsme Boženku trimovali. Uh-huh. Tak aby se jí nezrnitila sraz potom. Aha. Nechte toho. Nebo vás zavřu. Oni do ní drcají. Čiko. Běžte, lehnout. Tady si lehnete oba, já se omlouvám, protože já nechci, aby oni otravovali. Lehnout a nechte to. Šikovný. No, takže takhle vlastně voní ještě jakoby právě, jak ona to říkala, že jí jakoby koupala, a protože jak se trimovala, takže nějaký ty folikuly, takže měla i nějaký jakoby šampon, pak i nějaký balzám. No a tady už jí vlastně jenom doupravovali. Tady už se trošku klepala, protože když jí fénovali, tak to se jí fakt nelíbilo a tady už jí jenom jakoby úplně už to začišťuje. Kluci! Čendo, lehni si. Ne. Já se omlouvám, ale prostě já je musím tentokrát krotit, protože tady vedle mě leží ta Boženka. Já udělám jednu věc, já jim jenom dám, já se omlouvám na vteřinku, já jim jenom šoupnu, já tady mám jakej sedák a já jim ho šoupnu bokem, protože oni na něj furt dovádějí. A když bude dál od nás, tak oni na něm nebudou moc dovádět. Ach. Boženka takhle bude v bezpečí. A v klidu. Tak já si musím nějak sednout pohodlně. Tak, já se jdu asi za váma vrátit na chat. Myslím všechno ty videa, co jsem vám teď chtěla ukázat. Tady ještě fotečka, ale tu ještě chci upravit. To je vlastně v tom salonu, potom ostříhání, jsme jí tam vybrali novej obojek a vodítko, to bych vám mohla ukázat. To je moc hezký. No, tak já jdu zase za váma. Doufám, že to šlo, že se to celou dobu neseklo. Ahoj Sabino, nemusíš to tam psát tisíckrát. Tak, vypadá to, že to všechno frčí, jednou to nějak blblo, ale jinak to frčí. Wow, je vás tady hodně, nebo se mi to jenom zdá? 40, to je krásný číslo, já vás všechny zdravím, jsem hrozně ráda, že jste všichni tady. Jede mi to s malým zpožděním ten chat, takže budu odpovídat, jak to půjde. Boženka drží líp než já sebou furt cukám. Jaký máš názor na kabelky Jdeme ven? Jsou nádherný, ale jsou na mě moc drahý. Jsou úplně nádherný tyhle ty kabelky a vodítka ty jejich sadičky.
Ne, nebylo to hovno, bylo to nějaká čokoláda, to bylo, vůbec nevím, co to je, něco sladkého to bylo. Ale nechtěla jsem to jako víc identifikovat, protože zvenku si to nepřines, to byl čistý a v něčem se tady vyválel doma. Boženka už má zájemce, o tom bych vám taky ráda řekla. Ten obojek a vodítko pro Boženku je úžasný. Já bych vám to mohla ukázat. Já jí to sundám. Protože vlastně v tom salonu, kde jsme byli, u tý, ona se jmenuje Adilatre, je to kousíček od Kulaťáku na Dejvický. A vlastně Adela si dělá svoje kolekce vodítek, obojku. A má vlastně, on to není jenom salon, on je to i obchod. Takže je to vlastně jakoby takový psí obchod, kde jsou krmiva, hračky, oblečky. A právě má tam tuhle tu kolekci svých obojků a vodítek. A mně se třeba hrozně líbí. On je to taky hrozně zajímavý materiál, ten obojek. Takový jako, taky hrozně koňský mi přijde. A mně se hrozně líbila, ona tam má takovou jako luxusní zlatou karabinku. A vlastně je tam ta Adilatre, jakoby, to je ta její jakoby značka, že to jsou ručně vyráběné obojky, co jí dělají a ona to tam prodává. Prostě takhle hnědej ze spoda a je to takováhle, jakoby taky ala slaměný prostě. Fakt je to hezký a ta karabina je fakt jako, bytelná. No a ještě k tomu máme takový vodítko, ale to je teďkom poblitý, takže to musím umejt. No, takže tak, Čendo tam teď se šel nažrat. Renča píše, já jsem tě zdravila na Sáry streamu. No vidíš, mně se Sáry stream seknul. Michale, ochutnala jsem to, nebudu to ochutnávat. Já si jenom teďkon tam zkusím někde najít ty, jenom najedu ty krimi zprávy, který jsem vám chtěla ukázat, protože tam je u těch krimi zpráv na té Primě debilní to, že jsou tam tři reklamy, které musíte prostě přeskákat. Takže jako nechci, aby se mi to tady teď přesně pustilo, začaly řvát reklamy, což se asi stane, ale omlouvám se, kdyby... kde je ten zvuk? Ty bláho, já nevím, kde je, teď jsem to zapla a ono... A ono to určitě začne řvát a mě to nejde teď vypnout. A nechci přeskakovat do chatu za váma na chvilku, protože přesně se to pustí. Počkejte, já to... Co s tím mám dělat? Když já vám to chci ukázat. Co budeme dělat? Budeme... Tak já chvilku počkám, ono to když tak na nás zařve, no. Píše Martin. Ahoj Martine, to je luxus obojek teda. Viď, mě se taky hrozně líbí. Denisa, máš pořád Čika? No jasně, tady je Čiko, mám pořád Čika. Pardon, přidáme odstraňovač skvrn. No a přesně to nejde vypnout. Kurňa. Co s tím mám dělat? Tam nebyla možnost to vypnout. Omlouvám se. Já to zkusím ještě jednou, protože já vám to chci ukázat, tohle video vám, já ho mám jakoby i nahraný, ale ono je v hrozně špatný kvalitě, jakoby, já nevím, jak tam vypnu ten zvuk, protože já když dám, abych to zapla, tak tam není ten jakoby čudlíček na vypnutí toho zvuku. Já to zkusím naposled. Oh, bože můj, to je zase, proč mi nic nefunguje. To já jsem prostě s tímhle prokletá. A při nejhorším to mám jako uložený, ale ono to video prostě nebude slyšet, protože to je, já jsem to zkusila stáhnout přes jeden program a je to prostě hrozně, hrozně potichu. Nic, já jdu za váma na chat, ono to na nás začne zase řvát za chvilinku. Jo, vychytala jsem to. Mám to připravený, dobrý, pak přeskáču jenom reklamy. Paráda. Štefan, dneska jsem byl v Rebel Dogu pro Raf Pamlsky. Super, hezky. Jsou dobrý, viď?
No a ono právě ten čudlíček tam nejdřív nebyl, protože já jsem tam měla tu obrazovku a byla tam jenom tam jakoby možnost play a nebylo tam, neviděla jsem tam jakoby tu možnost dát ten zvuk potichu jako vždycky. A teď, když jsem to načetla po druhý, tak už to bylo dobrý. Renča se na něco ptala. No, musím to najít. Odpovíš mi, prosím. Kai, nechceš někdy udělat soutěž o obleček nebo věci od Rebel Dogu? Můžu se zkusit domluvit s nima. Můžu se zkusit domluvit. Akorát tam je blbý, že tam je složitá ta velikost, jakoby. No dneska bylo úplně nádherně. Dneska bylo úplně krásně. Jo, a chtěla jsem vám ukázat, protože mi psal dneska Štefan, jestli jsem věděla o tom, že mají, že jsou psí svátky, a já jsem to jednu dobu docela pravidelně dávala na psí magazín, jakoby který pes má který den svátek. A chtěla jsem vám ukázat kalendář, některý už jste ho možná i na streamu viděli, ale je úplně parádní. Jo, já nenajdu teď tu základní stránku. A vlastně je tam jakoby kalendář Číko, kalendář psích jmen. A dneska je 29. svátek má Michal, takže jestli je tady nějaký Michal, tak přeju všechno nejlepší. A podle psího kalendáře má dneska psí svátek Melissa a Melány, takže všechny Melissy a Melány mají dneska svátek. Zítra je to Sherry a Coretta. A v neděli je to Sony a Rony. Takže vlastně a ještě jakoby mě se hrozně líbí, protože oni tam mají takhle jakoby nádherný, já nevím, jestli to bude vidět, nádherný jakoby fotky k tomu, že tady je třeba alespoň jednou týdne, jednou denně mě vytáhne na procházku a je tam vždycky u toho nějaký takovýhle jako obrázek a jsou tam hrozně vtipný jakoby ty fotky. Tady učí mě rozumět psímu jazyku. Nebo nikdy se ke mně neotočí zády. Fakt jako ten kalendář je nádherný, takže třeba nebo tady každý den mi dodává odvahu. Jo, a je tady prostě Aaron, Teddy, Tina, Kelly, Kenny, Ruby, Heidi, Wendy, Mandy, Kit, Phoebe, prostě spoustu. A tohle je hezký, i přes svou velikost má odvahu za 10. A tam ta čivava s tím plyšákem. No, takže tohle to jsem chtěla ukázat Štefanovi a i vám ostatním kalendář se psíma jménama. Fakt je vtipnej, těšíte se na každý týden, co tam jsou tam nádherný fotky. Takže jestli třeba chcete někomu udělat radost, tak už se teď nový kalendář pro rok 2018 od DogPointu fotí a na podzim už ho podle mě budou jakoby i prodávat. Takže určitě doporučuju. Super věc, já ho vždycky tenhle ten kalendář kupuju ve velkým a dávám ho všem dobrým známým k Vánocům, protože to není jenom takový obyčejný stolní kalendář, ale je fakt i vtipnej. A jsou tam jak lidský svátky, tak i ty psí, takže tak. Nikola píše, nám taky chutnali rav pamlsky, škoda, že Rebel Dog máme daleko. Hele, Nikola, můžeš si je i objednat, oni mají i e-shop. Michal píše, že má v práci na stole, je super, no paráda. Kájo, musím se ti pochlubit, přinesli jsme si domů štěňátko Stafforda s papírama, jmenuje se Aram Strážce Slavníků a jsou mu 3 měsíce. No tak super psí informace, to mám radost, že podporuješ chov, no teda kupování pejsků s papírama s rozumem. Anna píše, já mám taky psí kalendář v mém týdnu, teda Anna, Juno, mám taky psí kalendář v mém týdnu narozenin, je jako fotka tibetská doga. Co blbneš, prosím tě, jsi mě probudila, kluky. Ježiš, mě něco mám ve voku. Jo. Maltézáči jsou super pejsci. Napsím dní s mopsíkama, jo, na světovým dní zvířat zítra nebudu, protože jak je Boženka po kastraci, tak jdeme na kontrolu a vlastně musíme být v klidu, takže nemůžu jít na psí,
na palmovku, protože ji musím hlídat, kdyby náhodou něco, aby si třeba nevylízala ty stehy a musí být v klidu, nesmí skákat a prostě musím ji hlídat. Tak, já jdu ještě najít, posunout to video, abych vám to mohla pustit. Doufám, že tam nebudou ty miliarda těch reklam. Jo, tady to bude. Tady potom by to mělo být. OK. Takže půjdeme na krimi zprávy. Takže já si hodím zase malou kameru. Ještě na minutku kouknu na chat za váma. A kde mám sehnat ten DocPoint kalendář? Simple Helena, seženeš ho na webových stránkách DocPointu. www.doc-point.cz. Co si mám pořídit za doplňky pro českého strakatého psa? Hele, Kačko, mně se hrozně líbí psí motýlky. Funky Dog. Já ti je ukážu. A oni mají i šátečky. Čekaj, já ti to ukážu. Já se jenom zmenším. Já si takhle opět odporoučím. Když se koukneš tady ty, tak prostě tyhle ty doplňky třeba mně se hrozně líbí, jo. Tady je ten Funky Dog, jakoby motýlky a oni mají i nádherný šátečky, jo. Tady má takový tenhle ten červený a mají jich hrozně moc, velký výběr a mají to v Rebel Dogu a i tak různě. Počkejte, já se ještě chvilku. Ne. Udělal v obráceně. Ještě minutku mrknu za váma. Ahoj, Fedo! Ahoj, Hajdenisko. Za půl roku si adoptuju velký psisko. Táta chce do zahrady. Pomůžu mu vybrat. No super. A kdy má svátek Zatar? Hele, dá se to zjistit, i na internetu jsou ty psí svátky. Já bych vám teď pustila ráda jedno video, který mě jako docela dostalo. Protože někdo si pořídil, myslím, že Pitbull ten pes byl, nebo teď bych nekecala. No a toho psa někdo uvázal u útulku s obří boulí na krku. No a vlastně na televizi Prima běžela reportáž, krimi zprávy, počkejte, já si to rovnou přepnu. Běžely krimi zprávy. A o tom psovi, to tam jakoby byla reportáž, jak... No prostě se na to podívejte. Kdyby to moc řvalo, já to dám pak trošku. Tohle je Ray. V krimi zprávách už jste ho viděli. Někdo ho před 11 dny uvázal u děčínského útulku. Teprve 10měsíční štěně mělo u krku obří bouli plnou hnisu. A tohle je údajně majitelka Raye. Podle některých lidí právě ona nemocného pejska u útulku přivázala a odešla. Tohle byla její první reakce, když nám otevřela dveře. Hned poté se ale za dveřmi ozval její malý syn, který na mobilu uviděl fotku Raye. A tak po chvíli žena dveře zase otevřela. Chci se jenom zeptat, jestli je to váš pes? Ne, není to můj pes. Není? Ne. Ale lidi tady jsou okolí říkají, že jo. No lidi jsou okolí si můžu říkat, co chtějí, není to můj pes. A já jsem před chvílí řekl, že to je ale náš pes. Ale já se s vámi vůbec nechci bavit. Já jsem neviděla tady, no. To mi neřekli tady nesmí tohle. Jsem si říkala, chudá pes. Tak se bojím, protože já jsem toho neměl do útulku. My ale víme o někom, komu se prý žena přiznala a verzí toho, co se stalo, prý už vystřídala několik. Od té, že se jí Ray zaběhl a někdo ho tam uvázal, až po tu, že tam Raye uvázala sama, protože nemá peníze na jeho léčbu. V současné době neustále pod antibiotiky, ještě minimálně 14 dnů antibiotika brát bude a pak bude asi pravděpodobně čekat operace. O Raye už se přihlásili první zájemci, v útulku ale zůstane do té doby, než se úplně nevyléčí. Pavlína Janečková, No. Takže tohle to byla reportáž na krimi zprávách na Primě, prostě kdy nějaká frajerka si asi adoptovala psa
a měl prostě zdravotní problém, tak ho prostě uvázala u útulku. Ještě díky bohu, že ho uvázala u útulku a neuvázala ho někde v lese, nebo bůh ví kde, ale jako nechápu, když si někdo pořídí psa, tak jak se může stát tohle. Může to být blbost, bylo to v televizi, třeba ona toho psa někomu dala, protože s ním měla problém, ten mu tohle způsobil. Těžko říct, jo, každopádně toho psa mi je prostě hrozně líto a věřím, že teďkon už konečně mu bude líp, protože prostě ho vyléčej a najde se mu díky tomu, že se o něm takhle bude mluvit, super páníček. Protože prostě nepochopím prostě, proč tohle to ty lidi dělají a takovýhlech uvázaných psů je hrozně moc. Já znám i jedno takový video, který koluje po internetu, jak někdo přiváže u stromu nebo nechá u stromu jakoby alá starou babičku a paroduje to toho nechání toho psa v lese. Prostě když už se ty lidi toho psa chtějí zbavit, tak ať ho aspoň přesně nechají někde, kde má šanci najít, aby se o ně někdo postaral a ne ho uvázat někde uprostřed lesa, aby tam ten pes prostě pošel, protože x psů už se takhle našlo. Renča píše, chudák, Michal, ach jo, z takových věcí je mi smutno. No, mě taky. Mě taky. Tohle mě málem rozbrečelo, to je strašný. Takový lidi jsou zbabělci. Štefan pizda, jedna chudák pes. Feda píše, chudák. Chudák, chudáček, rej. Dobrou, máme rádi zvířata. Psí informace, úplně v tom vidím našeho Akima s tím rozdílem, že mu byly 2 měsíce. Už dlouho tady nebyly Sára a Gamebříček. No jo, no. Jaký máš názor na borderku a stav bulíka? Oba máme doma s PP. Já mám ráda všechny pejsky, takže určitě super. A myslím si, že to může být i dobrá dvojka na hraní, protože oba dva jsou to energický psy. Kateřina, ukážeš mi ještě ty šátečky? Hele, já je tady teďko na žádným fotce nemám, ale podívej se na stránky Funky Dog. To bych neuměla ten odkaz, ale má je taky v Rebel Dogu, tak se zajdi, zvem někdy pejska a zajď se podívat do Rebel Dogu, jestli můžeš. Zuzana píše, mám tě místo večerníčku. Renče, až bude 50. stream, tak uděláš speciál. Já nevím, jak takový speciál vypadá, takže nevím. I and my dog, to s tou babičkou jsem viděla. No, to. Moji fenku Benji taky nechali u stromu a já jsem si ji přivezla domů. Jo, to je super. To všichni se jdete koupat, co má... Bude 10, všichni se jdou vyčachtat před spaním. Speciálně. Jak se dělá speciální stream? Mohla bych udělat speciální. Ne, nebudu to říkat, to byste pak chtěli. Teruš, já zapomněla dát like, okamžitě napravuji. No, mě by zajímalo, kolik nás tady vůbec je. 28, hezký číslo. A ještě jsem se chtěla podívat, kolik nás je vlastně na Psi magazínu celkově, protože na to, jo, je to tam, na, super. Teďko má Psi magazín 4093 odběratelů, což je hrozně hustý. A protože vemte si, že minulej týden jsme dali konečně 4000 a už je tam skoro 4100, takže to je pecka a já vám moc děkuju a jsem hrozně ráda, že vás ty videa baví, protože co je další věc, a když to takhle teď překliknu, tak já jsem nedávno slavila jakoby tak trošku 250 tisíc shlídnutí, jo, na videích. A to jakoby jsem si říkala, tyjo, to je 250 000 už, prostě můžu říct, že 250 000krát někdo kliknul na mý video. No a dneska už je tam 335 tisíc, takže to je úplný masakr, jak to najednou, to teďkon začíná narůstat fakt hrozně rychle. Takže jsem úplně hrozně napnutá. Je, Štefane, děkuju za odkaz na ty šátečky. Je to úplně hustý, jak to teď najednou jako jede rychle, protože
to fakt jelo pomalinku, ale já jsem o tom slyšela, že jakmile to dosáhne tu hranici 3000 nebo ty 2-3 roky, že to pak začne jakoby růst. Takže jsem hrozně zvědavá, jestli to jako teď jenom naroste na nějakých třeba 5-6 tisíc a já si budu říkat, jo, a teď mě to bude už začne živit a ono se to pak zastaví. A nebo jestli se to třeba nebude zastavovat, no, tak jsem na to hrozně zvědavá. A jelikož teď budu nějakou chviličku bez počítače a budu mít i dovču krátkou, tak jsem hrozně zvědavá, jak to bude vypadat, až se vrátím. No a než zítra nebo dneska večer to asi nedám, nevím ještě. A chtěla bych se stříhat video právě, jak jsme byli s Boženkou na tom stříhání. Máme to úplně celý natočený, jakoby takový příběh. Takže to vám chci ještě udělat. Takže tak. 50. stream by mohl být se Sárou. Jo, 50. stream by mohl být s nějakým hostem. To je nápad. Já nejdu čvachtat. Michal, nějak neslyším drápky na podlaze. Kluci se šli určitě válet. Nezakřikněme to, ale kluci jsou tady vedle mě, totálka odpad... Čenda zved hlavu. No, vůbec... Jo, protože slovo, tamto slovo na k, tak... Teď si chtěl stoupnout. Já si jich nebudu vůbec přijímat, abych nepřitahovala tu jejich energii, ale teď na mě jako koukaj a já se na ně nemůžu teď... Dobrý, už se otočil. On se chtěl zvednout. Teď jsme to málem zakřikli. Musí hezky ležet. Musí hezky ležet. Hajde dneska, když vidím inzerce psů, kteří z pitomého důvodu ho lidi prodávají, představím si, prodává se syn 8 let, je přátelský důvod, mám nového syna a teď... Ten se s ním nesnese, jméno Kuba. Jo, to já jsem jednou takhle udělala do inzerce, daruji miminko. A vzbudilo to hroznou vlnu emocí. Kateřina, je nás tu 36, nádhera. Viděla jsi v nejbližší době Bobíška? Jo, tak víte co? Já vám ukážu nějakou fotku Bobíška, chcete? Bobíšek se má totiž fajnově. A to vůbec není blbej nápad, jenom mi dejte minutku. A já si tady jenom udělám složku a Bobíka. Nový složka. Bobík. A ukážu vám pár fotek z jeho nového domova. Protože... Já je mám naposílaný, ale přes ten, nechci to dělat přes ten Facebook, jakože to tady je přes ten, protože to musím. Jich tady má hrozně moc, to je super. Tady teď jenom já vám přečtu, co tady ještě teď, než vám ukážu ten... Nebo počkejte, já vám to ukážu. Když já vám nechci, ona to je tam její soukromý profil, já nechci ukazovat její fotky. Ale já vám aspoň přečtu teďko, nebo počkejte. A tady nic neukážu jejího. Ne, ukážu, to nechci ukazovat. Dobrý den, jmenuji se Bobík. Panička mi říká Pupík. Jsem německý pinč, barva jelení červeň a je mi 9 let. Lovím vše, co se hýbe, od holubů až po plyšové pískací kachny. Rád jim, miluji sladké, ale nepohrdnu ani jablíčkem nebo kedlubnou. Přesně jako panička s páníčkem. A už jsem se všemi kamarád, jen ty čtyřnohé kolegy a kolegyně, ty moc nedávám. To se totiž měním v Mikea Tysona a už v prvním kole trhám uši. Takže odteď to tu přebírám, i když jméno zůstává ke stejné úctě. Protože oni předtím měli pejsánka taky. A jo, tady uložit. Jdeme minutku, já naukládám pár jenom fotek, abych vám ho ukázala v novém domově. Ale mají ten profil lehce zahlcený, takže
Takže prostě musíte chvíli linku počkat. Ty pamlsky všechny, co mu nakoupili. Je, tady mají i fotku, co mu přišel balík. To je dobrý. Je můj druhý balík, prej. Tak, to by mohlo stačit. Víc už fotek, abych zase nebláznila. Tak počkejte. Já jdu za váma na vteřinku ještě na chat. Ježišmarja, tady to jede. Takže Bobí, jo, a čivavy, chcete vidět, jak se mají čivavy, ty mám taky fotky čivav. Hejde, dneska mám hlad, ne, tady ticho o hladu, nebo dostanu taky hlad, i když já mám dneska moje oblíbený bombony, tyhle ty jahůdky od Hariba, ty úplně miluju, takže když mě budete štvát, tak si otevřu bombony. Ahoj, Cilko, zdravím. Čendově je zhruba 5-6, no. Názor na Doxy, super, kluci z toho měli hroznou radost. Ahoj, Val, ahoj. Tak, ukážu vám Bobíška. Fotky z nového domova Bobíška. Já tady připravím tu složku. A vy, který nevíte, kdo je vlastně Bobíšek, tak Bobíšek je pejsek, kterýho jsem měla relativně nedávno v dočasné péči. A teďkon už je u nových páničků, který si ho adoptovali. A já vám tady ukážu pár fotek. Tady je vlastně, když mu přišel balík, tak tady má já jakoby kopu pamlsku, vodítko tam vidím, pamlsky, je tam toho víc. Takže takhle Bobík je v novém domově, tady je s tím balíkem, ne, Čendo, tady. Tady je s tím balíkem, to už je druhý balík, tohle byla fotka, že psali, že už mi přišel druhý balík. Takže evidentně jako Bobíšek se má jak prasátko v žitě, protože mu chodí balíky. Takhle rozkošně čumákuje na svoji paničku, tohle bylo, že prej loudí u večeře fotka, že by si jako taky něco dal. A tady byl na nějakým vejletě, tady má jakoby někde pohled, co někde byli. Takže jako oni se neválejí jenom doma, ale Bobíšek dokonce chodí na vejlety, ale i se takhle válí v posteli a prostě krásně si spinká. Tak co je, Čendo? Máš tady si můžeš lehnout. No, takže takhle si Bobíšek vegetí v posteli, kouká s paničkou na zprávy a má těžkou pohodu, jako. No, tady taky nějak somruje. No, to je zase s tím balíčkem. No, měli tam i fotky, přesně, že dokonce mi posílali fotky, že si dokonce hraje, že má, jak tam byl tom vzkazu, tak měl úplně takovou plyšovou kachnu a cupoval tam tu kachnu plyšovou, takže to úplně super. Stejně tak to bylo i s čivavama, já už jsem si říkala, že už si hrát ani nebudu. Já jsem teda u čivav myslela, že ani nebudu vrtět vocasem, jak na tom byli špatně. A oni si pak i... Ty starý psy si prostě rádi hrajou. A je pravda, že Bart si taky hrál rád prostě až do konce jeho života. Takže je to hrozně super, když ty psy prostě takhle jako jsou ještě akční a vidíte, jak on si prostě cupuje ty hračky a že je to prostě baví, že ty psy to dělá šťastný. Třeba Božka. Já tady mám už všechno od ní, všechny ty přetahovadla úplně takhle překousaný. Protože ona si vezme to přetahovadlo a je schopná půl hodiny nedělat nic jiného. A normálně to žužlá, úplně to rozžužlává na kousíčky. Ale tak od toho ty hračky má, aby to takhle jakoby ničila. A Michale, slyšíš? Čenda chodí. Tak to tě musím vymyslet, jak tě naštvat, aby si užila ty bombóny. Já se za chvilčku dám. Renča píše, jo, super video s tou krabicí od Doxy. Ne, děkuju, to byla sranda. Kájo, nedělej mi chutě, please. Odkud je ten balík? Je to tam v popisku videa. On byl na psím dní Baxi, že jo? Jo, byl tam, no, s mamkou tam byl. Kájo, s takovou tě nahlásím za násilí na videu. Takhle má nás mučit s těmito nejlepšími sladkostmi. Tyhle bombony miluju. Tyjo, ale... Kdybyste... Jo, to byl Čiko.
Je, oni si myslejí, že mám... Je, oni mi šlapou po myši. Oni si chudáci myslejí, že mám něco dobrýho. To není pro vás, to je pro... Ne, ještě, je, promiň, čeku, promiň. Já jsem mu dala dělo. Promiň. To není pro vás, běžte na místa. To jsou bonbony. To jsou bonbony pro mě. Ne, jsou fakt tyhle. Kdybyste cítili, jak voní. Čeku, to není... Ne, ne, on by to sežral normálně. Bože, tyhle bonbony miluju. Běžte. LPS Vanessa, my už máme objednané doxy. Super, tak to jsem ráda. Čikovi budou 2 roky v lednu. Mám pořád Božku. Boženka leží tady. Ne, Čiko už. Tady je Boženka, vidíte? Jo. Tady leží Boženka vedle mě po kastraci. A musím hlídat kluky. A naklápí tu hlavu asi, abyste ji líp viděli. A... musím tady krotit kluky, aby po ní neskákali. Klára taky píše, že má objednané doxy. Nikola, nedělej mi chutě. Pardon, vy mi taky nikdy děláte chutě. Renča, já závidím Čikovi a Čendovi, protože jsi jejich panička. Ale já jim to taky závidím. A hrozně bych si přála být v příštím životě mým psem. Tady máš Čika. Já tady ale nemám pro vás nic. A tohle ti dát nemůžu, to jsou bonbony. Dostanete za chvilku. LPS Vaneso, kolik máme vodítek a obojku, můžeš vidět ve videu, který jsem právě natočila, protože jste se hodně na tohle ptali. A je to, jmenuje se myslím Naše výbava a máme jich fakt hodně, takže se na to podívej. Veronika píše, my budeme objednávat doxy, no tak to je super, tyjo, to mám radost. To bude psí radosti. Čikoušku. Za prvé. Je tady Boženka. Za druhé, sněla jsem poslední bonbon. Nic nemám. Tady pozdrav Michala. No, tady máš kamarády. Čendo, nedrčej mi do toho. Ukaž tu tvoji rozkošnou hubinku. Jo. A už je tady Čenda. Ty bonbony mě přinutily vzít si čokoládu. Tu tady mám taky. Jaký byl tvůj úplně první pes? My jsme měli úplně prvního psa kavalírka. Jmenoval se Jonáš. Byl to papírovej kavalír King Charles Španěl. Byl celý zrzavej a měl bílou náprsenku. A bohužel nám ho v jeho 4 letech přijelo auto. A tak jsme si pořídili druhýho kavalíra a to byl Hepa. Nech toho, Čendo, tady. Tady nepůjdeš, tady. To byl Hepánek, Happy. Jmenoval se Happy Dylan, podle papíru. No a ten se dožil krásných 14 let, takže to byl náš druhý pes. A při tom, co jsme měli Hepánka, tak já vlastně jsem hrozně moc chtěla svýho psa, protože Hepánek byl gaučák a už byl starší a nebavilo ho se mnou chodit na brusle, na koně, na všechno a už chtěl spíš ten trošku ten klid. No, takže jsem vlastně měla mýho, jakoby vyloženě úplně mýho prvního psa a to byl Bártík. Takže tak. O, Klára vydala svoje první video, tyjo, tak to jsem zvědavá. To se půjdu hned mrknout. Takže, končíme stream, protože, božičku,
Božičku. Ne, já si dělám srandu, že končíme stream, já se na něj to. Ahoj, Teruš. Tak, schválně, kolik nás tady je. Jestli nás tady je jenom 10, tak já jdu domů. Teda jdu domů. 28. To je krásný, to nás tady je ještě docela dost. Já si to tady jenom přepnu. Tak. Ale až po streamu. Ne. Boženko. Bych vám ji nejradši ukázala, ale ona fakt jako... Tady spinka. Je, ona je tady to světýlko. Když já ho nemůžu dávat pryč. Počkej, kde má hlavu? Tady má hlavu. A víc to nemůžu ohejvat, aby to křuplo. Už to křupe. Slyšíte to, jak mi to křupe ten notebook? Uf, teď si mě vidí. No ty zase teď zvedáš tu hlavičku, pupinko. A kolik je? V 11. můžu dát poprvý nažrat. Teď jsem se lekl, že končíš. Ale za chvilku skončíme. Denisa. Já už, kdo to je? Já už jsem skoro zapomněla, kde je nějaká... Denisa je. Budu končit, stream je horší věta, než vemte si papíry. Jo, jako při písemce, že jo, když se psalo. No, nechám ji odpočívat, nebudu jí zvedat. Je úplně mrtvoučká, spinka. Tady jak taková prdelka. Nili, máme 8 psů. Doma se vyřádí dost a venku ještě víc a k tomu máme 13-letého Yorkshira. No! Jo, já se pak na ten kanál mrknu. A proč má na sobě Boženka takovej, jo, ty myslíš tu síťku takovej, jakoby tu síťku, co má na sobě. Tak to má, protože vlastně ona má teď na břichu jizvu po té kastraci, tak aby jí to jakoby hezky drželo, má tam takov, má to jakoby přelepený přeto, tak aby se jí to jakoby nesundalo, aby si to nerozdělala, tak má na sobě takovej obleček, který drží to, tu jizvu jakoby zadělanou. Takže to má po té kastraci. Vůbec nic nemám. Mě zajímá, jestli to jede, protože mě ten chat moc nejede. Simple, jestli skončíš, tak se zabiju. Ne, to nemůžu mít na svědomí nějaký mrtvý lidi. To by jako nešlo, to je citový vydírání tohle. Dvacet osmnáct tady je, takže to upadá. Takže stejně budu muset skončit. No, Renča píše 25, ještě míň nás tady je. Co v poslední době plánuje za video? Hele, mám naplánovaných hrozně moc videí. Nejvíc bych chtěla natočit další díl hlášek pejskařů, ale vypadá to, že spíš natočím video o granulích, jak správně krmit. A je tam asi dalších 10 videí, co bych ráda natočila. Ale tyhle bych chtěla primárně jako stihnout nejdřív, ale uvidíme. Nově bude určitě, teďkon to už mám natočený, nově bude potom stříhání, respektive trimování Boženky, když jsme byli u té Adély. Teď jsem se napila, teď jsem pila. Já chci, aby si měla víc odběrů než ježiš. To je PewDiePie, nebo jak se to píše? Martin, 27. No, takže videa, teďkon chviličku bude pauza, protože budu pryč prostě, takže taky si musím někdy odfrknout, takže to mi musíte odpustit. Takže to teď možná dneska takový poslední stream na další dobu, uvidím, jestli ho zvládnu v neděli, ale nejsem si jistá, protože teď už to budu všechno balit na nějakou dobu a čistit a všechno. Takže si ode mě chviličku odpočinete
a pak se sejdem opět v hojném počtu na nějakým dobrou Zuzi, na nějakým dalším streamu. Jau, co to mám? Něco mě. Nějaký kamínek v ponožce. Děkuju, Aničko, děkuju. A 25. Už to upadá. Jak nás tady bude pod 20, tak to okamžitě vypínám. No, co jsem chtěla říct? Na něco se mě ptejte, ať můžu něco říct. Jo, a mám nový páničky pro Boženku. To je další super zpráva. Byla u mě už jednou venčit, protože je to holčina, moje známá, a ona má boxerku. A už tady s ní jednou byli na venčení, ale ona Boženka, jak se bojí těch cizích, tak prostě na ní z začátku vrčela. Pak jako v pohodě, ale ona první den vrčela i na kluky, ale jakoby pak jakoby dováděli. Takže jsme byli na jedné procházce a vlastně teďkon ve čtvrtek jsme byli za nima u nich doma. Byli jsme nejdřív taky na Dlouhatánský, na procházce. Byly asi 20 minut, nevím, Dlouhatánský 20-minutový procházce. A vlastně šli jsme k ní domů, protože jsme potřebovali vyzkoušet, jak jakoby se holky snesou doma, protože ono je něco jiného, když ty psy máte spolu venku, kdy se snesou venku, prostě kde jakoby to pro ně je cizí prostředí, a než když si toho pejska přivedete domů, protože ten pes, co tam bydlí, si může chránit misky, může být prostě agresivní. A vzhledem k tomu, že ta druhá fenka je boxer, tak jakoby už to není jen tak jakoby malej pes. No a vlastně ta fenka toho boxera, Eliška, ta z ní je úplně nadšená, naopak jakoby furt vrtí vocasem a hrozně by si hrála, ale je na ní hrozně hrna tu Boženku, takže ona jakoby chvilkama na ní zavrčí, vožene se, protože prostě, Jezus, teď se protáhla. Protože se prostě bojí, byli jsme prostě úplně v cizím prostředí, že jo, teď ona to blbě snáší tyhle změny. Ale já si myslím, že v momentě, kdy vlastně ta její nová panička jí prostě pomazlí, nakrmí, ukáže jí, že je to všechno v pohodě, tak vlastně Boženka bude ráda, že bude mít jakoby kamarádku, protože jakoby pro ty psy je hrozně super, když jsou ve dvou. A mně se na tu Boženku ozvalo jako víc zájemců, ale já si myslím, že když by byla takhle, byl tam jeden starší pán, jenomže já už se těch starších lidí jako trošku bojím, protože přesně, jako já bych jim, jako prostě myslím si, že starší člověk by si měl pořídit možná i trošku staršího a ne tak aktivního třeba psa hlavně, protože Božka potřebuje hodně pohyb, blbnout a takhle, takže jakoby ona nebyla úplně vhodná i pro staršího pána, který je sám, že jo. No a vlastně tady ta Zuzka, která má tu Elišku, je vlastně úplně super, protože já ji sleduju na Instagramu, vidím, že prostě s tím psem furt někde lítají venku a ona už jakoby delší dobu plánovala adopci psa z útulku, ale jakoby čekala, až se přestěhuje, protože to nechtěla to, jakoby chtěla mít nejdřív vyřešený bydlení a tak, protože se má stěhovat, no tak jako ještě řeš, no ale jak viděla Boženku, tak prostě se mi vozvala. 31, ty brďo! Tak se mi prostě vozvala a byla se tady, co se mi hrozně líbilo, že protože spoustu těch zájemců vždycky, na Boženku bylo spoustu zájemců, ale hrozně málo lidí se jakoby ozve přímo, a nebo se ozvou a potom, když jim řeknu, hele, tak mám volný víkend, tak přijďte se na ní podívat. Tak prostě to je najednou 90% odpad jakoby lidí, protože prostě najednou nemají ten čas přijet, prostě je, ty to napsali v emocích, že jo. A já jim to jako nemám za zlý, prostě je to normální, já taky jsem někdy zbrkla někam takhle, jako jo, to chci, prostě já vlastně to nechci ani. No a takže prostě ona hnedkon přijela, i jakoby když byla ta možnost, domluvili jsme se, že přijedu já k ní. No a vlastně když se, nech si to, co si lížeš? Nic nelízat. Takže jakoby ve středu my jsme se domluvili, že prostě ono je něco jiného. Nech si to. Jedna věc je, když třeba ty fenky na sebe vrčej a je to první den, ale kdyby třeba na sebe vrčeli díl, nebo prostě cokoliv se mohlo stát, oni naopak můžou vypadat v pohodě a pak se z ničeho nic kvůli kostičce servou, že? Takže jsme se domluvili, takže ona ve středu jí tam odvezu,
a kdyby cokoliv, tak prostě se pro Boženku zase dojede. Ale věřím, že to bude v pohodě a že už prostě ve středu Boženka odjede a bude mít už stálej domov s paní Boxerovou a to. Ahoj, ahoj, zdravím. Přes 57 milionů, ty bláho. Neznám balíček Mlsná tlapka. Neznám. 41, to kecáte. Všichni okamžitě sem. 36, vy mě blbnete, tak kolik nás tam je? 28, já to vidím. Vy to na mě zkoušíte. Je nás tady 28. Prý 36. Prosím, poradíš mi, budu mít border collie a já ji přes den zabavím, ale přes noci bude asi bude hrabat, že a mamka řekla, že nechce mít rozhrabaný kytky, tak mi prosím poradíš. Hele, když tu borderku zabavíš pořádně a vylítáš během dne, tak v noci bude spát a ne hrabat. Nazdár, Martino, zdravím, ahoj. Třicet, už. 31 dokonce. Super. Dáfi fofo. Kolik už jsi měla psů v dočasce a máš přehled o jejich dalším osudu? Kolik psů jsem měla v dočasce? Jako ono jich není jakoby tak nějak hrozný kvanta, ale jakoby víceméně jakoby vím. Poslední byl Bobík, to jsem vám ukazovala fotky, nebo víte co, já vám něco ukážu, ale já tam nemám ještě jakoby všechno, nicméně bych vám to mohla ukázat. To je dobrý nápad, jo, Michale, ty jsi měl dobrý nápad. Protože já to chci dodělat, tohle, to jo. Ale nejsem, nemám na to čas, jo. Ale... Ale jednoho krásného dne si na to sednu a dodělám to. Slibuju. Jo? Já vám ukážu jeden můj další web, který se jmenuje www, je to prostě o dočasný péče, je to dočasnapéče.cz. Berte prosím v potaz, že ten web je totálně nedodělaný a je to jenom prostě tam nahozených pár věcí, aby tam aspoň něco bylo, jo? A vlastně tady je jakoby zkráceně jenom úplně, co je dočasná péče. Tady bude rubrika jakoby ty, který našli domov, což vlastně tady už jakoby pár je, jo, věcí, že tady byly poslední. Že tady jsou Hany a Žíha, co našli domov vlastně. A já bych tam do budoucna chtěla jakoby napsat i třeba těch, dává tam ty videa a dá tam ty příběhy těch psů jednotlivých, abyste si tady klikli na Hany a Žíhu a tam by byl prostě příběh o tom, jak jsem měla dlouho, třeba kolik obnášela jejich léčba a takový. Takže tady je vlastně Bobíček, to byl moje poslední dočaska, nevím, proč to mám přeházený takhle blbě. Tohle je Tobík, to byla taky moje dočasná péče. Ten byl úplně boží, protože to vlastně bylo těsně potom, co mi umřel Bártík, tak já jsem jakoby psala na Facebooku, že prostě beru jakoukoliv dočasnou péči nebo hlídání, protože jsme s Čendou prostě sami a jemu bylo smutno. No a mě volala Míša z Dogpointu, že mají prostě nějakého menšího psa, štěně, že ho srazilo auto, ale že mají plný útulek a že ho nemůžou přijmout a že to vlastně záleží na mě, protože když ho vezmu, tak ho pet medic jakoby převeze na vet centrum a že je prostě sražený autem, že ho jakoby, že patřil bezdomovcům, ale jelikož se mu tohle stalo, tak oni se ho jako vzdali a řekli, že ho jako našli. Přitom ho prostě nenašli, prostě to byl jejich pes. Ale neměli na tu léčbu, takže prej se tohle se děje docela prej pravidelně.
No, takže já jsem řekla, že jasně, že ho určitě beru, že mám doma volno. Ale že mám prostě teďko na víkend, protože jak jsem psala, že můžu hlídat a to, tak jsem měla doma dalšího psa ještě. A ještě jsem hlídala snad naši. No prostě sešlo se mi hrozně moc psů a do toho mi zavolala Míša, jestli ho nemůžu přijmout. A já říkám jako, že jo, ale že by se mi to hodilo až od pondělí, protože mám doma plno. A ona, že to jako nevadí, protože je sražený, že má asi něco zlomeného, asi žebra, a že vlastně ty 2-3 dny stejně bude na té veterině, jakoby na sledování a to, a že by mi ho přivezli v pondělí. Říkám, OK, tak není problém, beru ho. No, druhý den mi volala Míša, že nemá vůbec nic zlomeného, že je úplně v pohodě, že je jenom trošku potlučený a jestli teda pro něj nemůžu dojet. No, tak jsem jela. No a to byl vlastně Tobík a toho si vlastně adoptoval mladý pár. Oni už byli spolu jako dlouhou dobu, dokonce ten klučina byl fotograf a já jsem hrozně dlouho chtěla, jestli by mi někdo neudělal nějaký pěkný fotky. To bych vám třeba mohla ukázat někdy. A vlastně on mi udělal jakoby ty fotky. Takže mám z toho hroznou radost, protože mám jakoby fotky od profíka, což každou holku potěší. No a takže vlastně tohle je web, tohle byla sisinka, tu jsem vlastně odvezla ze stejného místa, jako je Boženka. Bylo to koťátko na dlaň, úplně maličký. Pravděpodobně by prostě neměla šanci přežít ještě s jejím bráškou. A vlastně oba dva se mi vypiplala, měla to bylo něco. No a vlastně sisinka je teďkon v útulku, ona tam šla i s tím druhým, s tím bráchou, ale ten prostě se někde zaběh a už se nevrátil. Oni ho měli vykastrovat, že jo? A my si děláme srandu, že on zjistil, že mu tam chtějí ufiknout koule a tak radši vzal roha. Takže sisinka ta se tam válí do teďka. No. A vlastně ta stránka má tady jakoby ještě tu úvodku, že tady jsem měla jakoby třeba z Kubyho, že hledal domov a takový. Takže tenhle ten bych jakoby ráda, tenhle ten web trošku víc rozjela. A já se k vám teďkon zase vrátím a budem si dál povídat. Ještě máme nejdýl do 11, protože já musím nakrmit pak tu Boženku. A ještě bych s nima ze všema měla jít ven předtím. A tak, no. Ještě k těm dočasným péčím. Předtím jsem ještě měla další psy. Třeba na kanále mám Čika. To je vlastně jedno z prvních videí na mém kanále. Jste mohli vidět Čika. Tak toho si adoptovala jedna holčina. Občas i dává fotky jakoby k dogpointu komentuje. Pak jakoby teď nedávno, což je úplně hustý, mi psal kamarád, že jakoby do budoucna rád adoptoval psa a ježiš, já mám teď v okno, jak ona se jmenovala. Taky Jessinka jsme jí říkali, myslím, že Jessinka. No to je jedno, i kdyby ne, no prostě já, a to už je ale fakt, my jsme se normálně nedopočítali, kolik to je let, protože to mohlo být 12, 13 let. Protože já jsem od jak živa byla psí blázen. A ještě když jsem bydlela u rodičů a byla jsem fakt jako holčička, já si to pamatuju jako malý dítě, ne už jako holka v pubertě, a jako malý dítě. A na mě se obrátil kamarád, že zachránili pejska od bezdomovců a že ho prodala jeho mamce, že úplně zablečenou fenu. No a jestli jako nevím, co s ní, že prostě to, no tak já jsem ji jakoby nějak vzala k sobě, protože a nějak jsem jí našla jakoby pána a to byl kamarád, jakoby ze školy, prostě jsme byli stejně starý a on jako, že by si ji vzal, já už si nepamatuju, jak to tenkrát proběhlo, protože tenkrát snad ani nějak nevím prostě, nějak jsme ji našli toho kamaráda a on mi teďkon psal, že mě ta Jessinka zdraví a že prostě se má furt dobře, ale tý feně už je třeba 15, prostě to už bude úplná bábuška a prostě tohle je, vemte si, že jsem dostala po 13 letech zprávu o psovi, kterýmu jsem našla domov jako malá holka, prostě úplně super, měla jsem z toho hroznou radost a myslím si, že je možná i jakoby víc, takže to byla třeba tadlenstá, pak jsem měla Mášu, to byla taková Yorkšířice jakoby,
Měla jsem tady i nějaký štěňata, jedno si pamatuju, to byl jeden, ten se u mě ohřál jenom 3 dny, to byla úplně taková malá černá miniaturní kulička a ono, vlastně já když dělám dočasnou péči přes DocPoint, tak vlastně tam je takový jakoby formulář, který ty lidi musí vyplnit a to. A vlastně oni mi vyberou takový ty nejvíc zájemci a ty potom s nima já už se domluvím, kdy přijedu. Takže jakoby někdy to vybírám míň těm ty pány, někdy s tím mám víc práce, je to různý podle toho, jak zrovna to je, prostě podle dané situace. No a první den byl na strákách a druhý den prostě měl zájemce, třetí den přijeli a štěňátko bylo pryč. A pak jsem měla taky takovou dlouhonohou Yorkshireku, takový štěňátko v dočasní péči, tý jsme říkali malá, to byl normálně štěně. A to jsem v životě nezažila, to štěně jelo non-stop, ona si furt, jako na jednu stranu bylo skvělý, že ona se zabavila sama, ale to bylo 2měsíční štěně nohatýho Yorkshirea a ona prostě furt cupovala, furt něco kousala, furt prostě to štěně si na 5 minut lehlo, člověk se nad tím začal rozjímat, jak je roztomiloučka, že konečně spinká a za 5 minut se ping a 2 hodiny, pak se to zase 5 minut vyspalo a zase trrr. To bylo jako neuvěřitelný a ta adoptovala si rodina, který měli 2 děti, klukovi mohlo být takových 9-10 a tý holčičce tak 12-13, takže jakoby ty přesně byly super, že to byly takový ty děti, který to štěně prostě utahají, protože ty budou nadšený, že ho mají. Ale já bych takovýhle hyperštěně asi nechtěla. LPS píše, že už je nějaká ospala. Já taky za chvilku půjdu. Tak to bych utekl také, kdyby se na mě chystalo něco podobného. To by utek asi každej. Renčo, deníčky budou, ale až nějak jakoby připravujeme to na podzim, tyhle ty všechny věci, takže musíte vydržet a budou tyhle ty deníčky a bude toho mnohem víc. Mimochodem, to bych vám mohla ukázat. Chce se mi to rozbalovat? Chcete vidět trička? Nebo se mi to nechce rozbalovat? Prej hot smel háři prolhaný, jo, no vy mi tady píšete vyšší čísla, abych si myslela, že nás je tady víc a nepřestávala bych to. Píše Michal, až budeš mít zase chřipku, tak to sfoukneš za noc. Jo, no, jako někdy se do toho vždycky trošku opřu a ten web bude postupně to udělám. Protože hlavně já bych na ten web ráda jako združila víc dočaskářů, aby prostě když někdo by chtěl prodat, jakoby, nebo potřeboval udat pejska, a aby věděli ty lidi, že je nemusí dávat do útulku, ale že ho můžou dát do té dočasní péče. A aby se tam udělala třeba taková mapka dočaskářů z celé republiky a i by se to třeba propagovalo, aby ty lidi prostě věděli, že není nutný toho psa, když třeba někomu umře babička, oni zdědějí psa, nemůžou se ho nechat, tak ho nemusí dát do toho útulku, ale můžou se obrátit na ten web dočasná péče a tam si najdou jakoby dočaskáře ze svého kraje, který bude volný. Byly by tam profily těch dočaskářů, každý by tam měl odkud je, jaký má zkušenosti, měl by tam třeba už ty pejsky, který měl v dočasné péči. Jako ono s tím webem bude hrozně moc práce, ale myslím si, že třeba za 2-3 roky by ten web mohl být úplně nádherně promakaný a že by se s tím dalo jakoby něco vymyslet. Super, děkuji, je moc hezké poslouchat příběhy tolika psích osudů, které si ovlivnila. Hele, Michale, mrkni se i třeba na Fotokája na Facebooku. Tam jsem dřív hodně jakoby fotila takhle i ty pejsky, který jsem měla v dočasce a tak. A měli tam, možná tam mají i nějaký alba, ale ono mi to jednu dobu z toho nějak úplně zmizlo. Takže nevím, jestli to tam vydrželo nebo nevydrželo. Vy si ze mě děláte srandu, že nás tady je 41. 33! Hele, konec srandy, nebo se naštvu a půjdu. Půjdu.
Chcete vidět trička? Jo, tak já, ale bude to hrozně šustit. A budu muset nějak šoupnout Boženku jenom na stranu. Protože ona leží přímo vedle mě. Já vám toho ukážu víc, tak vydržte. Dejte mi minutku, hned jsem tu. Tělové, bolavé. Jo, a ještě ty. No bože, já to tady budu muset takhle obestavit. Tak, se napiju. To dlouho neproběhlo. Protože jak se tady Renča ptala, jak budou ty, kdy budou ty diáře a takhle, tak budou vlastně na podzim, budou jakoby začneme dělat vánoční balíčky a budem do nich dávat odznáčky, mám tady prostě spoustu nachystaných odznáčků, takže určitě pak musíte každý mít odznáček, máme tady celý pytlik. Máme potom spoustu, a to není zdaleka, to nejsou zdaleka všechny, jo. Ale mám tady prostě kvanta přetahovadel. Jak vidíte, mám jich asi 30 určitě přetahovadel. Ty budou součástí těch balíčků. A pak tady mám ty trika. Já vám tady ukážu. Moc nechci rozbalovat. Co je tady? Tady vám ukážu. Tohle je třeba XL-ko. Já mám XL-ka, mám L-ka a mám M-ka. Ty M-ka jsou tak akorát na mě, jakoby to je skoro jak S-ko, to M-ko. Ty L-ka jsou prostě na normální ženskou a pak ty XL-ka jsou pro všechny pyžama a není to úplně to klasický XL-ko, jo, já vám to ukážu. Já nevím, jestli to bude vidět pořádně. No a mám tady jakoby různý, mám tady buď, tohle to je zrovna růžovej pes hnědá, jakoby s hnědým obrysem. Jo, takže takhle to, já to pak musím nějak jakoby přeměřit. Abych vám řekla, jak vlastně ty trika jsou velký, kdybyste si je jakoby chtěli třeba objednat. No já to teď nějak jakože složím, pak to dodělám. No a mám tam potom ty růžový, tohle je zrovna, co to je, to je XL-ko růžový a má to ten obrys, ono to není poznat, ale ten obrys toho psa je modrej, není to jakoby, není to hnědý, ale je to modrý. A ještě někde tam mám ty zelený. Modrá, jo. A tohle je zrovna M-ko. Takže pro hubený holky, jako jsem já, úplně ideál tohle triko. A to je, no já vám to ukážu takhle, ono to stejně je blbě vidět. A to je takhle jakoby modrej ten pejsek, že to není to růžový, ale je to modrá jakoby kostka. A vlastně ono totiž k týhle kolekci, protože ono jakoby, já nevím, jestli budu dělat ještě znova tuhle kolekci. Protože ono některý to možná vědí, některý to nevědí, ale já mám oděvní školu, vždycky jsem hrozně chtěla být návrhářka a takhle. A vlastně já to těma kostkovanýma trikama, to je vlastně jakoby taková moje první kolekce psího magazínu. A nevím, jestli budu vyrábět tuhle samou znova, ale uvidím, protože bych třeba udělala další trošku zase jiný. Nicméně já, když jsem chodila do školy a nudila jsem se o hodinách,
tak jsem vždycky jakoby vybarvovala si ty kostičkované sešity, protože já jsem měla hodně jakoby rýsování, tady já vám to ukážu do detailu, protože ono to totiž ani tolik nebude vidět, ale, čekejte, jo, jestli vidíte, tak ty kostičky jsou ve třech barvách, jo, to jsou tři odstíny růžový v té kostičce. A mě vlastně hrozně bavilo se jakoby ve škole ty kostičkované sešity vybarvovat. A vždycky já jsem vždycky hrozně malovala barvičky a pastelky a vždycky jsem si vybrala několik jakoby barviček, přesně 3-4, a takhle jsem se jakoby vybarvovala třeba rámečky v sešitu jakoby u toho předmětu, třeba co jsme zrovna měli tu hodinu, co jsme probírali. Takže jsem si to takhle jako vybarvovala, no a když jsem přemýšlela, jaký udělám trička, tak bylo samozřejmě, že tam musí být jakoby logo psího magazínu, což je jakoby ta psí hlavička, a že bych to chtěla udělat nějak barevně, a říkala jsem si, že by to mohlo být jakoby takový moje první kolekce, jakoby návrat na tu střední oděvní, a že bych tam mohla jakoby vrznout tyhle ty kostičky. No, takže to je jakoby další jaký to. A třeba i něco zase nakreslím, nebo mám takové jakoby nápady, co bych mohla, protože se mi třeba hrozně líbí styl, něco jako mám i tohle tričko, že to vlastně je takový nakreslený, ale je to jakoby, není to jakoby úplně z toho hned na první pohled třeba jasný, co to je. Takže tak, prosím tě, nevím, jak je to s platbama, protože vy tam máte eura na Slovensku, musím to vymyslet. To tričko stojí 350 korun, takže tak. Renča, mně se nejvíc líbí tyrkysové. Ty máš fakt na sobě to M-ko, Michale. Je, Nikola píše, já už tričko mám modrý. Super, super. Určitě budou další hlášky pejskařů, bude hodně dílů hlášek pejskařů. Hele, soutěž bude, až budu mít zpátky notebook a až budu mít podovolený. Vím, že už, čiko, au. Vím, že vám to tričko už slibuju dlouho, od psího úsměvu, což se omlouvám, ale teď to prostě nešlo. Teď jak tady mám tu Boženku, a furt teď jsme lítali na veterinu, na to stříhání a všechno. Mám prostě spoustu jiných věcí, které teď jakoby nějak stíhám radši. Takže tak. Jo, ty si děláš srandu, já jsem si tě právě představila nacpanýho v tom M-ku. Hele, simple. Já jakoby u mě na webu je možný si to tričko objednat a za vlastně, když si koupíš to tričko a zaplatíš 500 korun a ne 350 korun, tak vlastně to jde na čip z útulku z DocPointu. Já tady mám ty, počkej, já ti to ukážu. Protože to byl úplně původní záměr a já to takhle i mám na tom webu ještě. Jmenuje se to trička, která pomáhají. A vlastně, když si někdo koupil to tričko za 500 korun, tak tím načipoval jakoby pejska jednoho. Jenomže lidi to vůbec nekupovali, protože za těch 500 korun to bylo drahý. Takže my vlastně, jak budeme dělat ty balíčky, asi dáme tyhle ty i certifikáty na ten čip a že by se tím zase pomáhalo. Máme tady i jakoby základní veterinární ošetření za 450 korun pro útulkáče, takže určitě jakoby chceme, aby ty věci, co budeme prodávat, trička, přetahovadla od značky, tak nějaká část toho půjde na pejsky.
Ale vzhledem k tomu, že bych zas ráda dělala dočasnou péči a takhle, šířila nějakou osvětu, dělali jsme letáky a tak, takže já ještě chci zvážit, jestli ty peníze, co by z toho šly, dám pro někoho, anebo bych to využívala na sebe, protože třeba teďko jenom Boženka stojí čipování 650 korun, kastrace 2000 korun, zítra jdeme na kontrolu, takže tam zase necháme nějakou stovku, očkování, jenom ta cesta, jo, jenom kolik já jsem projezdila benzínu, protože jsem jela pro ní jakoby do Pcher, což je až úplně jakoby za Slaným, to je taky kus, jezdíme na ty veteriny a tak, takže jako ono to vyjde docela dráž a chtěla bych jakoby za to třeba jakoby nedělat to potom jednom jakoby čipu pro každýho, aby to ty lidi nevyšlo dráž, ale aby z toho šlo nějaký procento a tu částku, která by se z toho vybrala, bych potom věnovala jakoby na nějakou určitou věc. Takže si myslím, že by to bylo prostě lepší, že hezký pomáhat jakoby jiným, ale i že vlastně já sama dokážu dobře pomoct, takže tak. Takže tak. Juno, už vím, co si budu přát k Vánocům. No, tak neváhejte, protože těch triček tady, mám jich tady jakoby plnou tašku, mám tam jakoby ještě dost těch triček, takže tak. Martin, pěkný trička, napadá mě motiv na triko s logem psího magazínu, tak pak načrtnu a pošlu na soukromou zprávu. Super, to jsem zvědavá. Takže to jsou ty trička, co jsem vám chtěla ukázat, no. Je jich fakt dost. Nebo nepočítala jsem ty počty, ale jako 20 triček tady mám 100%. Akorát jsou to prostě různý ty velikosti. A nevím, jak budu potom objednávat další. Ale budou do těch balíčků, musíme ještě vymyslet, jakou tam budeme dávat velikost. Hrozně ráda bych domluvila nějakého partnera, který by nám do těch balíčků věnoval pamlsky nebo nějaký dobroty, vzorečky, aby... Děkuju, Renčo, za číslo 25, 29, nás tady určitě 14, že jo? 26. Dobrý. Mě zajímalo, jestli mi to... Tak, pardon. Ana, miluji tě. Já vás všechny miluju. Martina, doufám, že ty tvoje 2-3 roky nebudou ako keď stretneš, povíš, teda končím stream. A potom se to ještě predlží, moje komenty nečítáš. Jo, teď čítám zrovna. Teď čítám. A toho Yorkshira jsme si vzali v jeho jedno týdnu, protože mu umřela maminka. Tyjo, to z toho museli pořádně vypiplat. Nehraju na PC žádný hry, hraju Pokémony. To je jediné, co já hraju, tak lovím Pokémony, to mě baví. Ale jinak vůbec počítačové hry mě nebaví. Jako dřív jsem něco málo hrála jako malá, ale nějakýho Mária a Gameboye. Ale teď už mě to jako neba. A ty Pokémony si občas ráda zahraju, když venčím nebo tak, nebo když někde čekám, nebo když máme nějakou firmní akci, já tam stojím, tak je super, když stojím u Pokéstopu a můžu aspoň každých 5 minut protáčet, že se tam nějak zabavím. Když tam zrovna třeba je nějaká doba nudy. Takže tak. No nic, dámy a páni. Bude 11 za chvíli. Já musím v 11 nakrmit poprvý Boženku. No, hraju Pokémony, no. Hodně lidí to jako překvapuje. Jaký je můj sen? Já mám spoustu snů. Já mám tady dokonce knížku o snech. A myslím si, že zrovna sny by měl mít každej a neměl by se o nich bát mluvit nahlas, protože čím víc sníte a čím o těch snech víc mluvíte, tím se k ním blíž přibližujete. A takže můj sen by bylo, kdybych
třeba měla krásný, nemusel by být ani ohromný, ale nějaký krásný baráček se zahrádkou, že bych mohla celý dny natáčet v pejskách a mít tam třeba takových 5-6 psů, jako by mít nějaký mini azíleček, že bych takhle, a že bych si tam to pěstovala svoji zeleninu a ovoce, a že bych třeba měla králíky na maso a pár slepiček na vajíčka, tak to je taky jakoby můj sen, že bych měla takový jakoby hezký bydleníčko, měla bych tam ty svý psiska, mohla bych pomáhat, do toho bych dělala psí magazín, rozjela bych to tak, že bych měla 100 000 odběratelů na YouTubeku a vlastně by mě to živilo, protože bych točila i reklamy psí a dělali bychom osvětu a jezdili bychom po školách. Mám toho hrozně, hrozně, hrozně moc snů. Jaký Pokémon je tvůj nejoblíbenější? Poznáš to? Jaký je můj nejoblíbenější Pokémon? Já myslím, že podle toho to poznáš. 39, jak já můžu končit, když vás tady bude tolik? 24. Kecáš. Vy si ze mě furt děláte prdelky, já si z vás taky budu dělat prdelky. Normálně to odpojím. Martin, jo, Mario, mám všechny verze Gameboye, moje hobby a mládí. Já to mám schovaný do teďka. A pak vyšla nějaký, pak začaly vycházet ty lepší hry, třeba jako Mowgli. A to jsem se tam u jednoho hrozně sekla levelu a prostě nemohla jsem za boha přijít na to, jak se dostat dál. Takže já jsem měla, já nevím, třeba to mělo 30 levelů ta hra a já jsem skončila na nějakým šestým. A už prostě jsem to nikdy nedohrála dál. Co je Orka SRO? To je firma, kde pracuju a kde sedím většinu dne, proto tam mám korespondenční adresu. Protože kdybych měla korespondenční adresu doma, tak mě tady zastihnou jenom ve večerních hodinách a to pošťáci nechodí. Takže tak. Já si myslím, ne, nebyl to Hypno. Orka je speciální Pokémon. To zase bude dlouhý loučení. Proč vy, když to mám chvilku, tak a teď se začnete jako ptát zase na dobrý věci. Děkuji za stream, Kájo, skvělý jako vždy, hezkou dobrou noc. Nemáš záč, já doufám, že ti to zlepšilo večer. Já jsem ráda, že jsem dneska hodila stream, protože jsem si zase skvěle pokecala. Je akorát hodně hodin a kdybych nemusela ze psema, nemusela bych ještě nakrmit, tak si myslím, že bych to ještě nějakou chviličku vydržela. Ale i tady píše I and my dog. Mně už se chce spát, ale vydržím to do konce. Já vždycky mám hrozně ráda, když si pustím něčí stream a můžu u něj usínat. A oni tam jako, když tam tak jako povídají, něco řeší nebo nějaký video. A teďkon jsem si pouštěla video do hloubky webu. Nějaký dokument, jakoby prostě do hloubky webu dokument. Prkněte se na to, je to zajímavé. Je to teda hrozně starý, takže už jste to asi viděli tisíckrát. Ale já už jsem to viděla dřív a teď jsem se na to koukla po druhý. A úplně to začalo být přesně napínavý, hrozně mě to bavilo o tom, jakoby o těch torrentech a o těch bitcoinech a takový, no. A jak byly soudy s těma lidma, který vytvořili ty webové stránky tamty. No a samozřejmě, že jsem u toho hned usla, no, takže u mě je to jakoby problém. Jo, zítra nás čeká perný den, zítra jdem s Boženkou na veterinu, musí to dobře dopadnout, aby jsem nemusela sedět s ní celý den doma, mohli jsme ven s Klárkou. Tak jo, dámy a pánové, děti a přátelé i nepřátelé, Denisa a všichni. No já vím, že je teprve 20:40, ale já mám dát Božence v 11 nažrat a já je ještě předtím chci mít ještě vyvenčit pořádně, než půjdem hajat, takže půjdem čůrat, obejdem to barák a než... Číko za mnou škytnul. A jelikož ona celý den nežrala, možná jí bude blbě, možná se mi tady zase pobleje, bude to zajímavý ještě, takže jakoby chci na tu 11 už být jakoby doma, protože musíme, než se vyprdelíme ven, než to všechno vokšíruju. Takže jí budeme muset probrat chviličku a tak. No a teď vzdychla. Ona se úplně protáhla, jakože to a zase zalehla.
už to slyší. Tak jo. Já fakt musím končit. Já vím, že by mě to taky baví být tady s váma a povídat si, ale musíme si to zase nechat na jindy. Takže tak. Přátelé, takže se mějte krásně. Děkuju vám moc za dnešní parádní pokec. Bylo to super. Dneska jsem potřebovala si hrozně povídat. Byla jsem taková rozjeta. Takže jsem ráda, že jsem si takhle hezky s váma podrndala, že jsem vám mohla říct všechno, co se dělo a co se dít bude. Uvidíme, jestli se s váma ještě zvládnu spojit, jak všechno, co dopadne, ale věřím, že se uvidíme dřív nebo později a mějte se prostě krásně, skládejte básně a zase někdy naslyšenou, naviděnou, napotkanou. Ahoj a pomazlete vaše chlupáče za mě. Dobrou.